Den. Na dnešním videu si ukážeme, jak nastavit MMS zprávy na telefonu HTC 8S. Proti předchozím telefonům s operačním systémem Windows Phone je toto nyní mnohem jednodušší než dříve. Stačí otevřít zprávy, podívat se do nabídky nastavení a úplně dole máme možnost přidat APN pro MMSky. Zde stačí vypsat všechny požadované údaje a následně vaše nastavení uložit a MMSky budou okamžitě fungovat.